também aí, tá? Do lote. Ela parece mais número tá tchau. Olha o estilo. Não estou perdido. Tudo. Ty ve kladivo on. Au, já umřu. Neumřeš. Jo, se dole. Mě střílili z vrchu. Ty buzeronte. Záda. Zlatý vzadu, ty. Já mám dvě snipe na rotače. Bok. Ty krása, začíná to tady být drsný. Záda. Já vidím. Takový šplouchnutí, ty. Už máme klid, ne, kluci? Asi jo. Tak se pak podlo. Jednička zase v komutu nějaký se. Tady se to neničí. Tak, tady musíme poklop motoru zničit, tady jde to. Ne, to nejde. Jo, jde. Aha. Většinou se jenom otevře, ne? A dál, že tady nahoře ne. Tady položíš C4 a zhodí pryč. Ale je to pokaží trošku jinak, to je docela zajímavý. Ne, to je stejný. No já to dělal tak, že jsem něco v kabině, něco v motoru, šlo to samo od sebe a bu. Což svým způsobem je tohle, ale... A už mě zbývá jenom jeden pojmenovaný psanec. Without their leader and their stronghold, the outcasts are going to be much less of a problem than before. You know, what happened to them was horrific, but what they did was even worse. I just hope they're finally at peace. Jo, to je ten kulomet s velkou kadencí. Když je kulomet, který střílí hodně rychle. On má málo nábojů, ale když tam dáš potom tu modifikaci, tak bude mít docela dost nábojů a má velkou kadenci. Ten střílí úplně brutálně.
tě vyhodím, když to. Zkus to. Ty máš tu pátrací minu, používáš? Jo, pa, používám. Máš, tady, já jsem teďka našel, ale zase vlastně nemůžu dát to, 62% léčení. A co znamená 62% léčení na pátrací mině? Tak ono tě, tam máš ten mod, který asi léčí, ne? Dvě zlukové miny navíc, to už má. Léčení mám 31. No já ti hodím ten kulomet. Nevím, jestli to už měl, ale tady tenhle má velkou kadenci, si to ani vyzkoušel. Jako mě to mi neléčí, že ona je zabíjí, já nevím, jak to v... No tak to si musíš namodifikovat potom. Zkus si ho s ním vystřelit. Dej si ho místo té druhé zbraně, co máš, to máš druhou stranu. A já ho mám? Nebo nemám? Nemáš, ty máš jiný. Vypadá úplně stejně. No, bych řekl, že vypadá jinak, ale... M249. No, a to je MG5. MG5, 16. Dej si to, 800. Dej si to jako místo té snajperky a vyzkoušej si střílec. A pak to porovnej s tím, co máš. No, je rychlejší, já zkusím vylepšit. Zkusím ho. Co tam je? Ale on potřebuje tu modifikaci na ty náboje, protože má fakt málo nábojů. A to budeš mít aj dřív, jenom když si vezmeš toho kulometčíka, jako by tu klasu. Potom tam bude určitě, aj nějaký attachment, který ti rozšíří zásobník, myslím. Ty máš teďka zrychlený, ne? Nabíjení, myslím. Zásobník. No a hlavně nemám... Mám moc modrej, aby to fungovalo. Mně jako nefunguje teďka momentálně. Co, zásobník? Ne, ten attachment, co je v tom kulometu. Protože mám moc modrých. Moc štítů. No myslíš talent, jo? No. Attachmenty jsou ty věci, co si na tu zbraň přidáváš. Tak vlastnost toho. No tohle je vlastnost, talent, tam je to vyloženě napsané, že to je talent. Ne? Tak, já potřebuji pojmenovaného psance, což je odměny. Já ho zkusím tam. To je hyena, já potřebuji psance. Dal jsem ho. Koho? Tlouštíka. Jo? Ona má... Ale teď mě jsem dala věž zasraná. Jo, tam nejsem. Já se vzdám. Chci mít zabít tady toho jednoho psance, abych měl splněný úkol.
už jdu po něm. Tak, už mi to funguje. Každý, kdo se navolil, tak se někdo přesně. A zásobník, jo, vylepšit si. Prostě nemůžu. Bych cokoliv tam dal, ale... Hey, I'm out of blueprints. Ty bys mi mohla holka píchnout. No, 50 každou ranou, to není špatný. Už ta kadence, že? No. Ale 18 do těla, ty jo, to je slabší. Potřebuji zabít toho žlutýho, jo, prosím tě. Jo, dobře. Jo, no, potřebuji posledního pojmenovanýho psance zabít. To mám tady ten úkol. Chci být strašně ten zvuk, když dáš ten headshot. Teďka střílíš. Po jiné misi, jsme bokem úplně. My tohle vůbec nemáme plnit. Tady jaký žlutej, jo. No, pojáda. Tohle teďka nebudeme obsazovat, jo. Teďka neobsazujeme. My tady dorazíme je a vrátíme se sem za chvíli. Jasný. Vyčištěno, jo? Tak pojď. Musíme zabít ty cíle. Potom se proto vrátíme. Pro ty věci se pak vrátíme, jo? Ano. Tady budou, jo? Ano. Aha, dobře. Target near you. Shhh.
Au. Těle, vykoukni s tou hlavou a ti můžu odprásknout. Eh, ty debile. Aha, on se tím kotoulem doléčil. Absolutně, úplně plnej. Nezabij ho, prosím tě. Já tě jenom škrábnu. Projekt dokončil, dobrý. Dva augy mě to vyhodilo. Jeden z kadencí, druhý bez. Tak, jdem si teda osvobodit ten tom. Další bude granátomečík, já už nevím, co tam chci, ale ty. Už tam mám tak nějak všechno, co bych chtěl. Ty. Pistolku máš? Ne, nepoužívám, takže mi to jedno. Jak mi jde používat? Když ne... máš ty body, tak se ti objeví v inventáři. No. A můžeš mi používat. Jako jo, ale připadá mi to, že to k ničemu, víš, jako že s ní nebudu hrát, tak jako. No nic, budeš. Ale chápu tě, že aspoň to někde můžu mít, veď, ono to asi není třeba využít všechno. Samozřejmě. Máš buzerante, ty seš kde je, vole. Teťačka. Já se zkouším ten starý, jaký je to rozdíl. Ale potřebuju nepřátelé, kde jsou? Tady jsou všude okolo. Oni to nějak nestíhají, ty. Do těla dávám. A no, použiju starý. Ono je to o nějakou třetinu vyšší damage, tam ten. A 100 nábojů. Zatím ne, prostě. Kde je tady bedna? Až takhle nás zaženo. Jú, tady jsou taky. SMGčko. Upravený L86 A2 něco mezi, no. A tohle to je snajpa. Jo, mám nějaký žlutý talent, opilá pěst. Zásahy do hlavy, jo, to bude ono. Zásahy do hlavy poskytují 20% účinnosti zásahu do hlavy na 2 sekundy. To jo, tohle je vylepšený tamten myslím dává 15, tak tohle dává 20. Perfektní omráč. Jo, asi nemám. Už konečně můžu mít nějaký modifikace, ty, když už je po... Hurá. Tak. Dobrý. Tak. Vychodně.
mám toho Jeffersona. Ale když se jdeš M60 nějakou, která bude zajímavá, tak tam jdeš tak myslím. Abych se zpátky dostal na ten damage. Divadlo, divadlo, kampus. Tak já musím se dostat do divadla do kampusu, abych odevzal úkoly, takže... Končí se mi to. Ty si to už vyřešil, já do bílého domu, až podívám se ještě na co můžu, no. No jo, poštěluj si to. Takže tabem to rozeberu, jo. Super. No, to jsme poradil pěknou věc, děkuju. Funguje to dobře. Já vám musím všechno z inventáře. Ze skrýše teda. Je tady někde sebrat vše, nejde veď. Potřebuju jít semka. Dal jsem zase nějaký blueprinty. Ale málo blueprintů. Co víc, co na věci, které se mě hodí. Plán zbroj Hermes Repka. Tak, to mě taky. A já nemám dost materiálu zase, pro změnu. Ale to všechno stojí docela už hodně, ty. No, to budeme odezdávat do trhu jenom. Inventář, bordel. Dobrý, mám u sebe nula. Takže si rozberu bedinky, 5-kilový bedinky. Baťožina. A zbraň. Zbraň a nakotníky. Na co z užitku 8 bodíků, to by mě zajímalo. Nemám do čeho. Maximálně do té pistole. Už budu mít za chvilku vylevelovanýho, tak si ho budu moct předělat do hajzu a zase si levelo další, no.
většinu zbraň. Lepší přesno. Plus 15 je zde. No, teď už vydržím víc. Dobrý. Tak, elitní hyeny. Ještě ty odměny hyen. To na tom granátu mi to mám milion poškození. Je to možný. Milion. Tak, tady máme krásný úkol. Já se musím zajít zabít ty žlutý, ale tady je někde kousíček. Tak. Až máme se to, no. Já mám st- šance na kytu tento život nebyl. Každé myšci. Účinnost zbraně šance na kytu. Šance na kytu. Účinnost zbraně šance na kytu.